třeba se rozhodl, že bude koncertovat. Je tomu přesně téměř na den 7 měsíců. Krásných sklepů, prostorek jsme se sešli. A můžeme u toho i pít. Tady bych jenom pozorně, kouřit se u toho nemůže, bohužel. Jenom kvůli kapely, než ten nějaký kouřit může. To je teda teďka ale navrazuješ, jako teďka vždycky budu nenávidět kapelu, kuřáci. Nejsou kuřáci. Tak v pořádku. Nicméně, vítáme vás tady. Celý tento večer se nese v duchu všechno, co jste chtěli vědět o kapele Sukuba a báli jste se zeptat, anebo... A nebo co jste se zeptali a... Vlastně vůbec nechtěli vědět. Bude takový poznávací večer. Bude to trvat asi 2 hodiny a... Všichni se tady úplně náhradně poznáme. Ono teda původně ta verze byla 7-hodinová. My jsme to zkrátili, protože kapela není schopná odrážet veškeré vaše nebo odpovídat na všechny vaše dotazy, které i na internetu se poměrně dost množí. Takže dneska tady uděláme jenom takový malý výřez. Kapela vás tu ráda vidí a je připravena se vám lehce otevřít a prozradit třeba něco, co ještě nikdy neprozradí. A co jste vlastně nikdy nechtěli vědět? Jako první bod tohoto programu bych nejdřív si dovolil takové menší srovnání. To srovnání je mezi středověkou Sukubou, jak byla pojímána miticky, a moderní Sukubou. V tomto případě bych nejdřív poprosil některou slečnu z kapely, kdyby nám mohla dělat figurantku, jak asi vypadá moderní Sukuba. Sukubo, pojď mezi nás. Já prosím potlesk pro moderní Sukubu. Moderní Sukuba je trošku menšího vzrůstu, já bych poprosil židličku. Samozřejmě mohli jsme mít jakoukoliv dívku z kapely, protože všechno to jsou ukázkové sokuby. Svým způsobem... Já bych řekl, že právě proto jsme je mít nemohli. Tak já bych vás poprosil, slečno... Pardon. Vlastně takový souboj, jako to vyběhne do příště. Říjte se dobře. Tak toto je moderní sukuba. A k tomu srovnání jsme si přizvali profesorku, prostě doktorku Gabrielu Fuchsovou, která se na toto téma specializuje. Ano, pokud. Takže máte mikrofon. Výborně. Ano. Kdybyste mohla... Ano, prosím. Děkuji. Ano, docentka a tak dále. Mým úkolem je seznámit vás s 4měsíčním výzkumem, který probíhal, který v podstatě... Pánové, děkuji. Tento intenzivní výzkum prováděl náš tým složený země a dalších zcela kompetentních osob. Našemu týmu se povedlo získat grant ve výši 85 tisíc korun českých. Ano, za tento grant se nám povedlo pořídit opis takového středověkého díla jménem Necrotelecomicon, zkráceně NTK pro příště, ze kterého vám budu citovat a který v podstatě sloužil jako takový podklad pro to naše srovnávání. Proto přistupme k první části. Sukubou lze nazývat démona, jenž podobu přitažlivé ženštiny na sebe béře a sílu mužskou pokoutně po nocí vysává. Ano, první věta, první srovnání. Bohužel zde statistika potvrdila na 98,6% přitažlivost. Stále přetrvává. Já jsem skoro bych jenom si dovolil poznat, to skoro ani nemusíte zkoumat, to je prostě vidět. Tam bylo důležité ty 2%, teda necelá 2%, potom sami uvidíte, proč. Další věta. Jest toto stvoření řádu démonického a opatřeno tak křídly, ocasem mohutným a drápy velikými, rovněž hřívou i poprsím bujným obdařen jest, by mysle mužské i oudy všeliké jejich přitahoval. Ano, zde už je muž došlo k zajímavému obratu. Křídla ani drápy statistika neprokázala. Dále tu máme. Úlohou démona tohoto mrzkého je obcovat s mužským pohlavím, by vysáti sémě mohl a ostatní stvůry pekelné k rozličným rejdům nečistým použití ho mohl.
Ano, zde citu, zde bylo dvouvýběrovým T-testem, ano, to je důležité, dvouvýběrový T-test, dokázáno, že krom sémě si moderní sukuba zaměřuje i na další položky, a to peníze. Auta. No a v neposlední řadě i byty. Já bydlím ještě u maminky. Sukuby navštěvují pokolení mužské převážně ve spánku, pak ve snech jejich bezúzně s nimi obcují a chtíče všeliké jim plní dosytosti. Co se plnění chtíčů týká, zde platí stále, pouze s nepatrným rozdílem, moderní sukuba si svoji oběť probudí. Tolik tedy k našemu výzkumu, bude pokračovat i nadále, zaměříme se na mužskou část této kapely. Ale až v příštích letech, omlouvám se, tolik grantů se nám nepovedlo sehnat a většina ho padla právě na, jak bych to, na uspůsobení členů kapely k výzkumům, tedy za víno, kapitána Morgana a tak dále. Já myslím, že poděkujeme doktorce, rozhodně můžete mi to sukubu vrátit. Byla ti prázdná židle, člověk. To už se tak stává. Já bych řekl jenom, asi doktorka bude potřebovat na výzkum chlapecké části kapely podstatně více času, takže se někdy, myslím, že na dalších koncertech určitě znova sejdeme. A ty to, vážení diváci, než začne úplné goro tohoto večera hudba, tak je tady takový skromný malý dotaz na vás, protože my víme, že tady většina hostů jsou fanoušci, tak jsme se rozhodli je vybrat a odměnit. Pardon, děkuju. Dokonce bych řekl takové tvrdé jádro fanoušků, takřka vlajkonoši sukuby. Tak, vlajkonoši, my jsme se rozhodli vybrat toho úplně nejvíc nejlepšího fanouška diváka a dát mu hmotný statek. My tady máme na piano, kolego. Tady je hmotný statek, ale není pro každého, je pouze pro toho nejvíc nejlepšího připraveného fanouška dnešního večera. A my teďka vybereme toho fanouška, teď úplně cítím to napětí a každý by chtěl tento oranžový dárek. My vám budeme klást závodné tři otázky a když budete vědět odpověď, tak křičte, protože máte velkou šanci získat tuto nádhernou krabičku plnou hmotného statku. První otázka. Výborně, první otázka. První otázka, taková rozehřívací skoro, když tak se hlašte jako ve škole. Nebo vyskočte a řvěte. Ano, ano. Jako ve škole. Cítíte na pět, ještě protahuj chvíli. Asi takhle? Tak. První otázka. V kolika členech hraje kapela Sukuba? Můžete se hlásit teď? To je člen kapely. Spočítejte si to, podívejte se tady po těch obličejích, kdo je asi tak Sukuba. A máme vynikající, prosím. 6. Je to správná odpověď? Je to správná odpověď. Kapelo Sukubo, přihlašte se, aby jsme si zkontrolovali. Notáře nemáme, takže musíte věřit tomu, že se někdo nemá. Jo, je to tak, přesně, prosím, potlesk. To bylo rozehřívací. Pamatuj si svůj bod? Tak. To bylo rozehřívací. Druhá drsná záludná, takřka nezodpověditelná otázka je, jaké je jméno kapelnice? Neslyším? Ano. Tak, výborně. Prosím, máte bod. Potlesk. Je to 1-1. A u toho šálou si pamatuje bod. A teďka ta třetí otázka. Řeknete ji vy nebo já, pane kolego? Prosím. Děkuji. Třetí otázka.
které z těchto čtyř nástrojů se nevyskytují v kapele Sukuba? Se těžko zařve taková odpověď, jo? Vozenbou! Dáme pánovi bod. Vy jste viděl otázky, že? Dobrá, tady pro podivného pána úplně vzadu bod. A teďka pozor. Rozřazovací otázka pro vás tři, protože jeden z vás je ten úplně nejvíc nejlepší fanoušek tohoto večera a dostane tento hmotný oranžový statek. Rozřazovací otázka strašně složitá. A to je... kolik strun je dohromady na všech strunných nástrojích v této kapele? A poslouchám, chci slyšet číslo. 16. Moment. Pardon. Je to správně. Je to správně. Potlesk pro vítěze a nepokládáme vítěze. Pravý kolega Tomáš předá a druhý kolega Tomáš, já vám gratuluji. Tam, on vám gratuluje a předává. Já vám gratuluji. To je váš dárek. Rozbalte si ho teď, anebo nikdy. Aby se zbudilo tu závist, jo. Mezi ostatními... To servěte. Mezi ostatními ne tak dobrými fanoušky, jako jste vy. Slyším tu maminku, jak říká, neroztrhej ten papír. To se bude hodit na příští Vánoce. Vy jste nervózní, koukám, to je hezké. Teď co tam bude, co? Krabička a uvnitř krabičky. Tak, a to je pouze symbol. To je pouze symbol. Já když tak s dovolením uvedu, čeho je to symbol. Je to váš symbol. Vy jste totiž ve skutečnosti vyhrál nehmotný statek. A to, že vy jste vyhrál. Vy jste vyhrál. Za prvé, vy máte ten vysoký sociální status, který za chvilku bude viditelný. A vy jste díky tomuto statusu vyhrál tu možnost si dneska s kapelou zaspívat. A já bych teďka vás požádal, abyste se zaklonili. A já bych vás označil jako toho největšího a nejlepšího diváka tohoto večera čestným s. A v průběhu večera budete vyzván a budete si moc, fix si můžete nechat, ale je to jenom symbol. Tak, velký potlesk. Používejte ho čistý symbolicky. Čímž se pro dnešní večer zneplatnila ta první otázka, protože se Kuba bude mít o jednoho člena navíc. Tak uvidíme, jak se uvede. Já si myslím, že ho rádi přijmou jako dalšího zpěváka. Možná se... Ale hned tím se anuluje i ten počet bodů, který získal, protože on v tom případě má jenom jeden bod. Asi máš pravdu. Já se jenom bojím, že když budeme pokračovat takovýmhle tempem, tak se nakonec ze skupy stanou Alexandrovci. Dobrá. Já myslím, že tímto poděkujeme, poprosíme kapelu Sukuba velký potlesk. Už přibíjejí na jeviště. Večer. Já vás tady všichni vítám, nejsem vidět, protože jsem za violončelistou. To nevadí, v pořádku, hlavně, že jsem slyšet. No jo, díky. Takže my jsme kapela Sukuba a vítáme vás na našem dnešním koncertě, skvěle uvedeném, děkujem. A tak nějak na úvod si zahrajeme písničku. Na úvod já přenechám violončelo. A možná i noty. Takže my se zahrajeme písničku, já ji trošku uvedu, která je jedna z těch starších, napsal jí náš kamarád a vlastně zakládající člen kapely společně se mnou, Jakub Drankočí. A ta písnička se jmenuje Dotek. Poslední polimek
muži ve zbrojích tvou krev budou píti. Třeba plášť a poslední polibek dál budou umírat jak rackové sítě. Křídla jsou zlomená, muži se kácí, láska je ozvěna, v tichu se ztrácí. Popravím naše moderátory dnešní. Já když se takhle koukám po těch tvářích, my tady zase takové jako to skalní jádro dneska zrovna nemáme. Mně třeba přišla maminka. Ale ne, naopak, já jsem strašně ráda, že tady vidím tváře nové, nebo minimálně, co to nejsou. Ano. Nebo minimálně tváře, které tu nevídám tak často, takže to mám velkou radost. A další písničku, kterou vám zahrajeme, my jsme se trošku probrali, všichni takhle večer ve čtvrtek, bude Ohně pán. Svléká, den už odchází. Může kvetou na konci léta v žhavé extázi. Kde růže na portách ti dává, kde bych chtěl jít spát. Odvedu tě k nejtajnějším branám, lásku chci ti dát. Přikryl mráz. Struj, když leze kvíze pod mou horkou platí, dělá
Říkali si, že někde budou až za 10 000 let. Za 10 000 let, co studi kavá, a nebo je role.
dámy a pánové. Čas na otázky kapele. Já, jenom jak kapelnice Zuzka podotkla, že tam jsou vlastně většinou noví lidé, tak je to naopak příhodné. Bereme to jako seznamovací večírek, je čas se něco o kapele dozvědět. Jsou to ty papírky, co jste vyplnili při příchodu a vložili do klobouků? Položíme tady pár otázek. Na všechny samozřejmě zodpovědět nelze. Ale pár jich zodpovíme, budeme se v tom střídat, takže kolego, vylosujte si prosím jednu otázku. Tahám. Otázka je, proč se to jmenuje Sokubo? To bylo U. Tak. Proč se to jmenuje Sokuba? Tam se kačky. Kačka má vlastní mikrofon. Já nejsem kompetentní, já jsem nebyla u vzniku. Ale snad se tím názvem taky trochu dobrá tady. Koho doporučuje? Takhle ne, jako. Takhle budu odpovídat na všechno. Kapelník říká, že máš odpovědět. Já si myslím, že to vymyslíš. I když možná já jsem slyšela, že to byl nápad muže draka, který měl kolem sebe harem hrozně ženských, tak se mu to líbilo, tak proto to tak pomenoval. Ale nevím, jestli to dobře, tak já jsem teda, to jestli do toho můžu vstoupit, já jsem... A pardon. Je to teda legendární název, vy jste... Já jsem teda... Je to nějaký drak a nějaké ženy. Já jsem teda slyšel, že drak se jmenuje Kuba, Jakub. A Kuba je z Moravy. A protože to je egocentrik, tak si to pojmenovalo Sokuba, potom tomu dal na nátlak kapely 2C, aby to neznělo tak hrozně. Ale já nevím, jestli na tom pravda, ty jsi ho zažila, tak... No v každém případě čas na další otázku. Podrž ten klobouk, kolego, já to vylosuji. Drž ti klobouk, kolbuji. Ale hrozně skromné, já trochu se stejím. Vždycky vypadá. Já se omlouvám. No to je totiž otázka, kdy jsem se opravdu zastyděla, takřka automaticky jsem vypnul mikrofon, protože proběhly nějaké sexuální zážitky mezi členy kapely. Jo. Jsem zvědavý, kdo ti bude odpovědět. To je zvědavá otázka. Já bych asi... Já jsem prohlepsal se to ještě. Já bych dáme další otázku, to je přece jenom trošku nevhodné a tak vůbec. Budu reklamovat. Výborně. Další podobná otázka, takže vidím, že publikum je jednostranně zaměřené. A výborně, no a je. Dle statistik mají Češi 3 nejdelší penisy v Evropě. Je to pravda, dle vaší zkušeností? Takhle, jestli jsou 3 v 10 milionech. Myslíte si kapelo, já nevím, jestli je Honzo, asi ne, vy? Takže ty si myslíš, že to je pravda? Výborně. Kolik těch penisů si, nebo jako, co tě vede k tomu, že jsi vlastně jakoby, jsi přesvědčen o těch 3 penisech? Ještě poprosím jednou otázku, já jsem rozhodl 2 penisy. Ta otázka je v podstatě stejná, ale jsou to 3 penisy. V tom případě zní odpověď ne. Poslední otázku z klobouku, že jsme nějakého důvodu zbyli asi vysypali. Zvukař má dotaz. Jak dlouho to bude trvat prý ještě? Povídejte, kolega, já to musím řečit. Poslední otázka je, kdy bude další koncert? Tam se všeho schopné manažerky a kapelnice. Já teda ráda odpovím tazateli vám a konec konců to řeknu i kapele. Za měsíc a ani o den míň. Ani o den víc. A kde ještě nevím, ale vymyslím to a včas to dám vědět. Bereme to jako závazek, přátelé. A poslední dotaz od zvukaře. Budete uvažovat o hře na elektrické kytary, jestli se kapela vrátí k předešlému, ne vlaku, zvuku někdy?
Takže, Páro, jestli můžeš na mikrofon. Ano. Ano. Tak, taky bych to bral jako závazek. Nicméně nebude to v příštím bloku písniček, který nastává teď. Kdy se prostě nedá s tím. Už ti vrátím mikrofon. Původně jsme si říkali, že všechny písničky Sukupí budou vždycky česky, respektive, že žádná nikdy nebude anglicky. Ale pak tak nějak se nám prostě narodila. A písnička se jmenuje Midwest. Co kapela existuje a už to možná bude 11. A vlastně celou tu dobu, co jsem jí zpívala, tak jsem se jí snažila zbavit. Ona je hrozně krásná, ale už to bylo dlouhý prostě. A tak se mi to letos konečně povedlo. Máte jedinečnou možnost slyšet vlastně poprvý. Na koncertě poprvý zpíváš? Ne? Podruhý? Tak podruhý slyšet písničku Princezna Pastýřka v podání Markéty.
úsměv pro podláčí a zapomnění v hladný pokoji. Znám však i místa cizí, kde obzor hladí břízy a v oblacích jsou beránci a sníh. Tam v horách slunce padá za křišťálová stáda, jak kaluže, když mizí na oči. Utíkám, kam utíkám, ve vlasech vítr zvláštní naděj. Utíkám, kam utíkám, od moře dál od stínu. Parku, vyhlížel svou, vyhlížel si místo spánku, vždyť jenom
sobě samotnou, musím se dneska ptát. Chtěl jsi jdou dívku milovat, teď můžeš vzpomínat, jak. Jako když se stmívá, žokáři a cigáni obnesu vybírá, stěká tělu se ve stráni krásně zapomíná. Vlastně by nám čekání, či to byla vina, či pak bylo zklamání. Jen cigáni za obzorem, jak ptáci táhnou dál. Závěr tohoto bloku. Jste se nemysleli, že už můžete domů. Písnička se jmenuje Ostrá. Já vím slova. Thank you.
pánové, dostaneme se k dalšímu okénku. Internetová anketa, to téma jistě znáte, byla na stránkách kapely Sukuba, v ní jste všichni hlasovali. Téma bylo, co byste si přáli od kapely Sukuba. Na druhém místě po zvolení velkým počtem hlasů bylo, aby se tady Honza Řechtáček nechal narůst knír. Ale přece jenom byla jedna věc, kterou jste si přáli víc, a to, že byste si kapelu Sukuba někdy chtěli prohlédnout i v TV, televizi. Já to upřesním, nikoliv při tělesné výchově v televizi, ať už komerční, či státoprávní, veřejnoprávní. Ale je tady jeden problém, a to se na mě teda vážená kapelou nezlobte, vy prostě nejste aktuální, nejste příliš cool, máte málo odbarvené vlasy a ty texty jsou staromódní. A aby jsme toto přání mohli splnit, tak jsme si pozvali dva odborníky, které pomůžou kapele Sukuba s tím, aby vytvořili hodnotný, televizehodný text i píseň, a aby vůbec mohli uspět na tom, tak říkajíc, komerčním trhu v tom našem českém rybníčku showbiznisu. Prvním z nich je můj kolega moderátor. Možná to o něm nevíte, on má své alter ego. Jeho alter ego vyhrálo Miss Stylista Maybelline 2008. On teda samozřejmě vystupuje pod pseudonymem, které je tajné, že Klára... Pardon. Je to pseudonym Klára. Začni se stydět. Druhým naším poradcem, který pomůže v té přeměně, je autorka několika muzikálů, Gábina, nikoli Osvaldová, ovšem Kudláková. Prosím potlesk, ona napsala. Momentálně tvoří muzikál z Atlasu na Vyšehrad a s tímto muzikálem hodlá prorazit i na středoevropský trh. Na středoevropský trh a do Jižních Tyrol. A já bych tentokrát přenechal teda slovo mým dvěma kolegům, kteří se chopí této proměny, a vy budete tentokrát svědky reálné proměny písně v komerčně potenciálně úspěšnou píseň. Tak. Počkejte. Teď je to dokonalé a teď můžeme přistoupit k té proměně. Nepotřebujete mikrofon? Ne. Dobrá. Tak tedy, já jsem poslouchala tu poslední píseň, já myslím, že je docela nadějná, tak já tady mám shodou okolností její text. Takže... Jsi slepý déšť, si luchý rým, když brouzdáš mu Ostravu. Ano, už zde vidím problém. Ostrava. Je to, víte, ty Jižní Tyroly, oni si tu Ostravu nedokážou představit, takže já bych to trochu pozměnila, co kdyby jsme se třeba toulali za Prahou. Víte, abych vás uvedla do problému, všechny. Ten muzikál, který plánujeme z Atlasu na Vyšehrad. Abyste věděli, o čem pojednává. Pojednává o lásce dívky k hochovi, který pochází z podhůří Atlasu. Je to potulný hráč na džembe, který se dostane do Prahy. Proto ta Ostrava, chápejte. Takže teď se touláš někde za Prahou. No, jsi slepý déšť, jsi hluchý rým. Tam to uděláme trochu globální. Není to Buda ani Pešť. To by šlo. Tak, a teď bych poprosila zpěvačku, aby jsme to nafrázovali. Chcete text, nebo... Já to zvládnu. To... Není to Bude ani Peš, teď se touláš někde za Prahou. Takže to by bylo přibližně jako... Není to Bude ani Peš, teď se touláš někde za Prahou. Vynikající, já myslím, že to by šlo. Můžu? Zuzko, netraš se u toho tak regionálně.
Ano, popravdě. Buď hrdá na ty své ramena, že je máš. A dej je takhle. Takhle dej. Takhle? Ramena. Tak, a trochu se natoč v té kameře, jako kdybys na ní chtěla vyběhnout. Tak, dělám to dobře. Tak, a to rukou, když zpíváš. Tak stejně jako nadhazu, jo? Co si nadhazuju? Do kouce nepředu, prosím mě. Zadu, tam si nemáš vůbec co nadhazovat. Nadhazuješ. A méně regionálně, prosím tě, ještě, jo? Budapešť, myslím na Budapešť a Prahu. Jsi Černoch z džembe, touláš se za Prahu. Není to Buda ani Pešť, teď se touláš někde za Prahou. Za mě dobrý. Vynikající, takže pokračujeme. Původní text, jsi černý pláci, básník pros, když brouzdáš mou Ostravu, ano, Ostravu už máme vyřešenou, tam bude zase, a teď se touláš někde za Prahou. Jsi černý pláč, no, černý pláč, je to Černoušek, jistě všichni pochopili. Černý pláč, to zní tak trochu rasisticky, no přesně tak. To zadu zasnělo, mluvíte mi z duše. Tak tam námej, jsi černý hráč, na džembe hraješ, jo. Takže jsi černý hráč, básník pros. Tak, aby jsme zdůraznili ten atlas, jsi básník z hor. Takže jsi černý hráč, jsi básník z hor. A teď si to vlastně jde za Prahu. Scott! Já vím. Dělej si něco s těma vlasama, prosím tě. Zuzko, dej si je prostě jako kdyby ses nečesal. No já jsem se ale nečesal. Dej si je jako kdyby ses zaplatila, že ses nečesala. Jo. Kolik mě to bude stát? Jsi černý hráč, jsi básník. Jsi černý hráč, jsi básník z hor a teď se touláš někde za Prahou. Jsi černý hráč, jsi básník z hor a teď se touláš někde za Prahou. Výborný. Ten text se mi líbí. Tak to máme první sloku, že? Že bychom si ji zkusili na ostro, nafrázováno už máme, zapojíme zbytek kapely, zkusíme. Já si můžu Zuzko, ono dobrý jo, ale Zuzko, co ostatní, prosím tě, to vůbec není žádný křoví, ti musí pomáhat, musí prostě jako dávat tobě, jo? Ty zpíváš a dáváš těm lidem, k sobě a lidem. A všichni cítíme ten text, jo, všichni cítíme text, jo? Za Prahou, Budapešť, džembe. Slyšíte pana stylistku? No, nic. Tak můžeme, já chci slyšet, tak to zní s tou hudbou, pojďte. Takže by to... Není to Buda ani Pešť, teď se touláš někde za Prahou. Jsi černý hráč, jsi básník z hor a teď se touláš někde za Prahou. Stačí. No, co říkáte? Výborně. Já myslím, že to se zatím do muzikálu hodí. Refrén. Tady ano. Když tě slékám z Anilínu. No já si myslím, že nám tam, když to spočítám, jestli chybí nám to nějaké aktuální téma, tak aktuální témata nějaká? Drogy. Výborně, drogy. Tak tam, co bychom tam... Když si šňupnu aspirínu. Ano, šňupneme si aspirínu, to je tam úplně dokonalé, anilín, aspirín, skvěle a ano. A pak večer řeka chrání ticho v nás. No, na řeku nemáme peníze, takže řeku škrtneme. Deku seženeme lehce, takže jenom deka chrání ticho. Lásku v nás, výborně. Když si šťupnu aspirínu, jenom deka chrání lásku v nás. Lásku to musíme zapnout. Drogy, láska, to musíme patřit. Zkusíme nafrázovat. Chcete text?
Jo, já bych se ho půjčila, už je toho trošku moc. Takže teda. Když si šňupnu aspirínu, jen deka chrání lásku v nás. Kejve se mi kapela? Já si myslím, že se mi nekejvala. Já vás chvíli nehlídám. Aspirín. Cítíte to v tom? Aspirín, džembe, deky. No. Tak, dobře. Ještě jenom s kejváním. Budem slavný, neblbni se. Když si šňupnu aspirínu, jen deka chrání lásku v nás. Hele, za mě je to celý dobrý. Jenom prosím tě, ty dechy, jo. Ono, když už je to z toho playbacku, tak musí být vidět, že oni na to hrajou. Takže prostě... Dosáhlo, jo. A ona je tam vletná, ono se to pohybuje v takovém úhlu, až je tam jenom sem, jo. A tam musí být každý ten... Nemusíte u to ani, ale klidně, jo. Ale když ti budete stát, nezapomeňte házet, jo, zase. Jo, a teď to musí jít nahoru. A ty dřevěný nástroje, ono je to trochu old school, zvláště tenhle. Takže musíte vypadat, jakože to normálně hrajete až tady někde. I když teďka třeba ne, jo, ale musíte být takhle, jako, jo. A jinak jako za mě dobrý. Ale nezapomeňte mi tam to házet, jo. Na tu zpěvačku a ona pak těm lidem. No, ještě ne, chybí ten konec toho refrénu. Já jsem nad tím přemýšlela tady chvilinku, tady je moc špíny. Tady je ráno spékáš, je tě špínu, špína milování, skrojil čas. Tak lidi nám to musí věřit, takže jsme po aspirínu, tak ráno bude spékat kocovinu a špína milování, to je takový... Dáme tam happy end. Co, happy end, to se prodává dobře, happy endy. Tak tam dáme... Vášeň není. Kdo z vášeň milování zasije v nás. Tak si to zpíte. Ráno, speka, kocovinu, vášeň, milování. Vášeň, milování zasije v nás, to je nádherné. Pardon, vy jste zapomněla na smlouvu. Foglar. To nebyl dobrý text. To vůbec nebyl dobrý text. Ráno speká kocovinu tam necháme, vášeň milování tam taky necháme. Pak tam bude bobří hráz. Takže ráno speká kocovinu, vášeň milování, bobří hráz. Já se to zkusím jednou jenom... Nafrázujeme, nejdřív nafrázujeme, to je důležité. Jak není nafrázováno, nefunguje skladba vůbec. Ráno spéká kocovinu, vášeň milování, pobří nás. Výborně, výborně, takže zkusíme asi, můžeme rovnout celou sloku refrén. Ať to slyším, jak to... Tak jenom 3, 4, no. Takže... 3, 4... Není to Buda ani Pešť, teď se touláš někde za Prahou. Černý hráč si básník z hor a teď se touláš někde za Prahou. Postej zapalovačům a jako radši koncerte. Pázej mi kalhotky. Chrání lásku nás. Ráno spéká kocovinu, vášeň milování pobří hráz. Já si můžu z dovolení, Vánečka, se asi vrátím normálně do svý role undergroundového konferenciára. Nemohl jsi to vypnout? Normálně já tady... Ty tady hraje telefon, nezlob se, doma si sedni a styď se, protože tohle je to je ale teď od diváků očekáváme souhru, ale... Snažíme být slavný, tohle nejde. Jo, to je Zuzky telefon.